Čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska tady mám pravý Pokémony. Takže máme tady tohle, to jsem našel ve škole, prostě na chodbě. A kluci, hej, vrať ho, to je kámoše. A já, jdu mu to dát a zdržel jsem s tím. Pak tady máme toto Včko, nebo Darkrai, Deoxys V a Žetónek, Skuntank V, Mimikyu EX, Mimikyu V, Radiant Greninja, Electro D, nebo já to neumím prostě číst anglicky. Takže Indie V, Sneasel V, Radiant Sarena, asi nevím, Gyarados EX, tahle Goldka, Mewtwo V-Star, Darkrai V-Star, Charizard V-Star, Pikachu V-Max. Tak ty dvě karty vám vytáhnu. Vy jste to mohli vidět na shopu Pikachu, ale někdo nádherný fake psal a prostě hejtili, jak nejvíc to šlo. Tak tu máme Charizarda, je pravej. Nebo Pikachu, který je taky pravej. Tak, já tady musím spravit jednu kartu. Indie V, Sneasel V, Radiant Sarena asi, já nevím, jak se to čte. No dobře, tohle jsem ukazoval, to byl troll. Tady máme Holo, Great Tusk EXa, pak tuhle starší kartičku, která má hodnotu docela velkou, Pikachu, tuhle tu nádhernou kartičku, Holo trenéra a trenéra, nevím, jestli to zastupí 1995. Pak mám tamhle kroužku. A koukni se, jestli tady mám ještě další vzácný. Už další vzácný tady nemám, tak ty si ukážeme příště. Tak ahoj.